dva sourozenci, Jeníček a Mařenka. Jednou to už hladem týrané děti se svými neschopnými rodiči nemohly vydržet. Vypůjčili si od šťastnějších spolužáků notebook a rozhodli se, že se sami spojí se sociální pracovnicí nebo že se obrátí na linku důvěry pro týrané děti. Hledají a najednou objeví nabídku na Facebooku. Navštivte naše sanatorium, naše heslo zní: od nás v hubení neodejdete. Zve vás taxi ošetřovatelka babička Jaguška. Jinde je z inzerátu nadšený a potají po půlnoci, aby Mařenka nevěděla, se přikrady k počítači, připojí se na Face a co neobjeví. Baba se nyní přátelí s Jeníčkem od Mařenky. Asi po týdnu se objeví další upozornění. Někdo do fake vztahu? To se líbí uživateli Jeníček od Mařenky. Jeníček přemluví Mařenku, ať se spolu vypraví do babina sanatoria, že všude bude určitě líp než doma. Tajně si ale myslí na babu, která ho na Facebooku vyloženě zaujala. Kinder Bueno. Podlejení pokušení. Kinder Bueno. Podlejení pokušení. Nakonec pozve sexy baba oba sourozence dál a mlsně pokukuje po Jeníčkovi. Navrhne jim, že mohou zůstat, jak se jim to bude líbit, ale v Mařence začne hledat nedůvěra. Asi po měsíci je z Jindry hnusná, špekatá koule a dojde na nejhorší. Thank you.
Izrael. A pojďme. Právě se chystám napívat plně bezstopního jednička. Co zeleně pěkné, pevné břiško nás Irášek, to věc je nezbytná. Ahoj jsem tu. Rokety, bajtety, obdivují mě, kukuřici vidím, jen pro ně tady jsem. Zůstanu jenom s ní, a ostatní závidí. Já jsem Hašek, chci vás víc a víc a víc a víc a víc. Já vám říkám, že bez nás svět je nic. When Jesus washed, Jesus washed, He washed my sins away. Oh,